Ahoj, já vás všechny zdravím, tohle je livestream Pandory. Nacházíme se na Příkopech v centru Prahy, kde jsme přímo v prodejně Pandory. Moje jméno je Zorka Hejdová, možná mě znáte, možná se seznámíme dneska večer. Nicméně právě tady vám dnes večer představíme z brusu novou kolekci Pandora Shine. Nepochybuju o tom, že když jste příznivci Pandory a šperku Pandora, tak víte rozhodně o tom, že nějaká kolekce Shine existuje. Nepochybuju o tom, protože mám pocit, že kolekce Shine se na mě teď dívá úplně všude. Jsou to různý banery, internetové reklamy, krásná televizní reklama, která se extra povedla. A ta kolekce je sama o sobě tak výrazná, že si myslím, že každý z vás minimálně tuší o tom, že nějaká nová kolekce je. Možná i víte, že se jmenuje Shine. A co vám rozhodně neuniklo, že je zlatá. A to je úžasný, protože zlato je hodně žádaný a my máme pro vás dobrou zprávu. Ta kolekce je vlastně stříbro, pokryté 18-karátovým zlatem, což je super proto, že je to cenově dostupná kolekce a jsou v ní opravdu krásné kousky, které vypadají naprosto luxusně. Ale nebudeme předbíhat, my vám několik těch klíčových kousků, vlastně většinu z nich, ukážeme právě v rámci tohohle livestreamu. Nicméně, já vás tady ještě jednou vítám a co si řekneme v úvodu, když už jsem na prodejně a mám tady takovouhle krásnou fotku, co vlastně Pandora Shine říká? Je inspirovaná přírodou, je hodně odkazů na přírodu v rámci této kolekce. My si ukážeme hned několik těch příkladů, jak Pandora navazuje na přírodu. A není to vlastně úplná novinka, protože jestli máte rádi Pandoru a už máte nějaký ty šperky, tak víte, že v rámci přívěsků a tak dále, náhrdelníků, už se spoustu přírodních motivů objevuje. Ale ty, které jsou v rámci kolekce Shine, jsou vlastně úplnou novinkou. Je to včela, je to medová plástev a celý vlastně je to inspirovaný zrovna touhle přírodní sférou, řekněme. Hodně včelí motivy. Ostatně já tady o tom mluvím, ale já jsem si několik těch kousků už zamilovala. Takže třeba, když se podíváte na tady ten náramek, tak to je úplně boží. Přesně, medový plástve, včeličky, tak ty jsou tam krásně vidět. Hned několik vychytávek, mimo jiné, má právě kolekce Pandora Shine. K tomu se taky dostaneme, protože jsou to nové vychytávky, které vám usnadní jak výběr toho šperku. Protože ne vždycky si ty šperky kupujeme pro sebe, ale někdy je kupujeme jako dárky. A je strašně důležitý vědět, jaký ten dárek a jakou velikost a podobně máme vybrat. Tak pokud to budete chtít jako překvapení, dozvíte se, jak na to. Nicméně, když už jsem ukázala náramek, musím ukázat i prstýnek, protože ten k téhle kolekci neodmyslitelně patří, skvěle se hodí právě k náramku. Ostatně všechny ty prstýnky, které vidíte na mých rukou, jsou z kolekce Shine. Teď si můžete prohlídnout. Tak koukejte. Mám tam ještě chvilku. No, říkám vlastně, mluvím jenom o přírodě, ale když si všimnete, tak tady jsou krásně vidět prstýnky, které jsou inspirované korunovačními klenoty. Nejenom o přírodě to je. I když vlastně, jo, včela je vlastně taková královna, takže na to navazuje Pandora Shine. A i korunovační klenoty a vlastně koruna jako taková je častým motivem téhle kolekce. Ale jak jsem říkala, je toho tam ještě mnohem víc. A já tady mám konkrétní kousky a ráda bych si přizvala svého dnešního prvního a jediného hosta v rámci tohoto livestreamu. Takže přichází Renča. Pojďme jí zatleskat. Ahoj. Renčo, ahoj. Já tě zdravím. Děkuju. Ty jsi tady od toho, aby si mi vlastně ukázala, co všechno ještě ta kolekce skýtá, protože já už jsem spoustu těch kousků objevila, spoustu už jich vlastním a nosím je strašně ráda. Ač je to teprve 4 dny, co je ta kolekce na světě, tak někteří z vás už možná taky vlastní pár krásných šperků. Ale my tady máme vlastně skoro celou tu kolekci, nebo aspoň ty klíčové kousky. Co za ty 4 dny vlastně vzbudilo největší zájem? Tak za ty 4 dny asi největší zájem vzbudila včelka. Co máš tady na krku, to je hodně oblíbená. Hodně po ní lidi touží, ji kombinují i s klasickým zlatým náhrdelníkem. Potom určitě nesmíme zapomenout čokr, protože ano. To je něco nového, co u nás Pandora ještě doposud nepředstavila. Tak přátelé, je vám asi jasný, že ten jsem musela mít jako první. Já miluju čokry a tenhle je prostě skvělej, zlatý. Vlastně je to pro mě úplná novinka, protože já znám čokry jenom v podobě šňůrek, klasických, kožených. A to, že je to šperk jako takovej, to jsem ještě, přiznám se, nikdy neviděla. Takže to je asi velká žhavá novinka. Je to přesně. Lidem sluší, zkouší ho, do toho můžeme dokombinovat náramek. Mm-hmm. Je k tomu i ten prstínek, který si už ukazovala, takže se dá krásně zakoupit celá sada a může to udělat radost komukoliv. My tady máme ale spoustu dalších náhrdelníků.
Myslím si, že tenhle motiv už jsem viděla v pár předchozích kolekcích a nedivím se, že je i v té zlaté verzi, protože ho vidím hodně často, je velmi žádaný, si myslím. Přesně tak, k tomu máme i v Shine kolekci stejné náušnice. Vlastně celá ta stříbrná verze teď přešla do Shine kolekce, protože zlato lidi hodně chtějí. Já už jsem popisovala právě, že ta kolekce je zlatá, ale je cenově dostupná. Čím je to daný? Je to opravdový zlato? Není to zlato, jak už jsi říkala, je to stříbro a je to pozlacené 18-karátovým zlatem, proto je to levnější než klasické 14-karátové zlato. Protože ale on to opravdu jako zlato vypadá. Vypadá to tak. A je to tady stříbrná kolekce potažená 18-karátovým zlatem. Přesně tak. Ona Pandora se chce přiblížit jakékoliv ženě. Chce, aby jako ty šperky pro ně byly dostupné, tak se rozhodla udělat tuhle levnější verzi zlatých šperků. Pojďme ještě na ty ostatní náhrdelníky. Tohle je inspirovaný motivem slunce. Je, ale ten je krásný. To je pravda, jedním z motivů, z klíčových motivů kolekce Pandora Shiny i západ slunce, nebo slunce jako takové. Takže tam máme slunce. No a tady sice srdce, ale zase tam vidím ty včelky jsou a ty medový plástve. Přesně tak, jsou tam plástve, k ním máme i náušnice. Vlastně se to prodává všechno zvlášť, ten řetízek je k tomu dodatečně k nákupu. Tady potom vidíme, jak je stejný ten čukr, tak je i ta korálek. Je přívěšek, ten je krásný. Aha. Super, no tak já myslím, že už je čas odhalit největší vychytávku téhle kolekce. Už je čas, už asi jo, protože to budete zírat, já jsem úplně nadšená. Často se vám možná stává, že jdete koupit nějaký Pandora šperk vaší kamarádce, přítelkyni, sestře, mamince, babičce, to je úplně jedno, jakékoliv ženě ve vašem okolí. A teď nevíte tu velikost, ať už je to délka řetízku nebo šířka náramku. Pandora Shine přichází s velkou novinkou a to je zapínání. Přesně posuvný tak. Zapínání. Renču, můžeš nám ukázat, jak tohle funguje v praxi? Tak vezmeme to třeba tady u toho přívěsku, tady u tohohle. Vlastně tady u zapínání je malá kulička. Ano. Ta má v sobě silikon, takže můžeme posunout dozadu. Tohle je nejdelší dílka toho řetízku, je to 60 cm. S tím, že když zase zatáhneme, tak si uspůsobíme tu dílku, jak potřebujeme. Tak tohle je třeba pro mě úplně geniální věc. Dřív byly jenom, že to mělo ty dvě standardní očka navíc na zapnutí, ale teďkon jakákoliv dílka není problém. Takže vlastně stačí jeden řetízek a můžeme z něj mít několik dílek a vlastně druhu i náhrdelníku, když si dokoupíme jakýkoliv přívěsek na to. Skvělá věc i pro uživatelku jako takovou, protože kromě jiného, není to jenom na řetízcích, je to i na tom čoukru, co jsme se bavili. A první, co když se ho vlastně člověk dá na krk, že vlastně úplně nesedí napevno. A já jsem si říkala, tak mě asi není, musím zvolit jinou velikost. A Renča mě hnedka opravila a říkala, ne, tam je právě ta silikonová kulička, jenom si to utáhneš, aby ti seděl krásně na krku. Takže to je podle mě jako super věc, se kterou Pandora tak přichází. On kdyby to ten čoukr neměl, tak vlastně to nikomu nesedí. Já jsem taky už na to koukala, když přišel, zkoušela jsem ho. Říkám taky, sakra, potřebuju to trochu dotáhnout. A zjistili jsme, že to má taky to posuvné zapínání. Byste to viděli, to je ono, tady je ta kulička. Takže jenom takhle, buď si to rozšíříme, anebo naopak stahneme. Super. Vypadá to úžasně. Není to ale jediná vychytávka, protože já tuším, že je ještě v kolekci náramek, který tady teď nevidím, který má dokonce i posuvný zapínání celý. Má, my ho zatím máme v prodejně jenom ve stříbrné barvě, zlatý k nám ještě nedorazil, ale třeba už i ten náramek, co máš na ruce, ten to má vlastně taky. Tady to můžeme taky ukázat, přesně tak. Takže taky. Kulička, potáhnout dolů, sundáme náramek, zatáhneme a nastavíme, jak potřebujeme. Takže vlastně ve finále ta máš velikost jedna, aha, tu nejmenší, ale ona sedí skoro každé ženě, protože tam už to není ani tak o šířce zápěstí, ale o schopnosti dát tu ruku v pěst a protáhnout ji do toho náramku. Super. To vlastně usnadňuje, jak jsem říkala, výběr toho dárku, přesně protože tak většinou, to si budeme povídat, pánové, když se na nás díváte a chcete třeba kolikrát udělat přítelkyni radost, že jo? Tak to je to, co řeší úplně každý. Velikost toho náramku, jestli je to 18 cm, 19 nebo 17, a tohle prostě řeší ten problém jednou provždy. Přesně tak. A nebo nehledě na to, že když trošku přiberete, jo, třeba se vám rozšíří ruka, jo? Jako stává jo, se to, že tak jo? Samozřejmě. Tak to má taky svoje výhody. Není potřeba nový náramek, ale prostě to jenom stáhnete nebo povolíte, jak je potřeba a pořád vám to je. Tak to je krása. Přichází Pandora ještě s nějakou revoluční novinkou?
S revoluční novinkou? Já myslím, že to zapínání je teda novinka sama o sobě. To zapínání je novinka určitě. A říkáš, že teda to není jenom otázka tohohle náramku, který vidíte na mě, ale normálně i tyhle klasický, který od Pandory známe a jsou vlastně takovým základním stavebním kamenem, i na těch můžeme tohle zapínání vidět. Určitě, já mám tady na stříbrném. To vlastně stejný bude v té Shine kolekci, jasně. Akorát, že teď je ve stříbře, takže taky. Úžasný. Potáhneme, utáhneme, jak potřebujeme. Mm. Je pravda, že možná důležitý dotaz. Spousta faninek nebo uživatelek Pandory, který mají pár šperků doma, má třeba právě stříbro. A teď přichází kolekce Shine a spousta těch kolekcí říká, no jo, ale dohromady to nejde. Podle mě to není úplně pravda, dá se to kombinovat, dá ne? se to kombinovat, proto i my tady, já mám třeba nakombinovaný tady Shine. Tady to můžeme vidět přímo na se tobě. Se stříbrem, protože spoustu lidí má teď, že má otázky, ale já mám stříbrnou Pandoru, to zlatý se mi tam nehodí, nebo nebude to vypadat hezky. Ono stačí, když si na stříbrný náramek přidá třeba jeden nebo dva z každé strany, aby to nějak udrželo tu symetrii nebo prostě celistvost a vypadá to hezky. Jako určitě. Báli se i u Pandora Rose, a ta se taky krásně kombinuje se stříbrem. Takže já si myslím, proč ne? Na léto to je moc hezký. Vypadá to úžasně. Tady to určitě. Vidíme. Přímo, jak to vypadá v praxi, když se to nakombinuje, moc se mi to líbí. Důležitá věc, kterou jsme ještě neřekli, a podle mě spousta žen, který vlastní Pandoru, to neví, že vlastně každý ten šperk, úplně každičkej, je vyráběný ručně, respektive dodělávaný ručně, což mi přijde fascinující. Když si vezmete, kolik šperků Pandora se každou vteřinu prodá na celém světě a každý ten kousíček, každý přívěsek skutečně jako prošel těma lidskýma rukama a ručně se to všechno dodělává, fascinující. Pojďme si ukázat ještě pár kousků, vidíme tady pár nových přívěsků na tom náramku. Vlastně tady je srdíčko, dole to má malou včeličku. Tohle je inspirovaný medem a plástvem a ono, i když si na to šáhneš, tak je to takový hezky hladěvčký. Ježiš, to je příjemný. Jo, přesně tak. Jak kdyby to člověk naložil do medu, opravdu. Krásný. Je to všechno inspirovaný přírodou, tím zlatem, pak to chce oslavovat krásu ženy, trošku jí jako podtrhnout tu její ženskost a smyslnost tou barvou, přece jenom ta zlatá vypadá hrozně zajímavě. Třeba tobě strašně sluší. Děkuju. Já jsem se s tím chvíli zžívala, protože já jsem zvyklá nosit na stříbro nebo bílý zlato. Takže jsem si nejdřív říkala, že ta zlatá asi nebude pro mě, ale zamilovala jsem se do prstínků. Takže asi je potřebuju. No takhle, prstínky to je téma samo o sobě, protože Pandora je známá tím, že tady se prstínky kombinují a vrství. A mě to strašně baví. A už mám taky doma spoustu prstínků a baví mě to, že každý den si na té ruce můžu vytvořit něco nového, co se mi neokouká. Stejně je to i v kolekci Shine, když se podíváte. Je tady spousta prstínků. Ukazovali jsme vlastně ty, které jsou inspirované korunovačními klenoty. Tady je třeba právě ta koruna, která je úplně boží. Máme tady ale i pár jednodušších kousků. Tenhle se třeba dobře kombinuje. Jako s každým, s každým tím, třeba tady s těma srdíčkama, co máš na ruce, to vypadá taky hezky. No je pravda, že třeba jsou ženy, které mají radši minimalističtější styl, tak právě pro ty jsou tady tyhle jednoduché prstínky, které se dají kombinovat se vším. Tady máme ten známý motiv, o kterém jsme se bavili, ten patří vlastně k tomu náhrdelníku, že? Přesně tak. A tenhle, ten je. Ten patří tady do té řady s tím srdíčkem a ještě tam s těma náušnicemi. Nádhera. No a to ještě zdaleka není všechno, protože jak jsem zjistila, když si koupíte dva šperky z kolekce Shine a jsme u toho, dárečky, ty mi ženy rády, tak co vlastně, Renče, dostaneme? Dostaneme Pandora Shine psaníčko. Krásný, pojďme se do něj podívat. Je nový, nikdo neměl ještě. Ne, ne, my navíc krabice před chvílí. Já jsem si říkala, že to není tvoje, víš, že se mi tady tak jako... Ne, je nádherný, takže Pandora Shine psaníčko dostanete, když si koupíte dva šperky, no samozřejmě i více, z Pandora Shine kolekce. Já jdu omrknout teď Facebook, schválně. Na co se tak lidi ohledně kolekce nejčastěji ptají? A hodně zajímá, jestli to vydrží, jestli se ty šperky po chvilce neošoupají. A tvoje odpověď zní? A moje odpověď je taková, že já jako vlastník Pandora Rose prstínku, který mám už 2 roky, tak to je vlastně stejný princip, akorát je to vlastně stříbro, měď a 14x zlato. Tak po tu dobu, co ho mám, ty 2 roky, pořád je jako novej. Takže jim říkám, že když se k tomu chovají tak, jak se má, nekoupou se s tím, nechodí s tím do bazénu nebo do sedmých lázní, tak to určitě vydrží. Chce to občas ten šperk vyčistit, přeleštit hadříkem, a bude to pořád jako nový. Takže já bych se toho osobně nebála.
Píšou tady, větší velikost prstínků by byla. Já myslím, že Pandora má docela široký spektrum velikostí. Máme 60 největší. I v kolekci Shine je to velikostně. Od 48 po 2 do 60. Jsem ráda, že jsme zmínili tu novinku, protože se nás tam hned někdo ptal i na velikosti náramků, takže ještě klidně pro ty z vás, kteří se třeba připojili až teď, mně to přijde fakt jako nejlepší novinka, se kterou Pandora teď přišla, že vlastně nemusíte opravdu řešit tu velikost. Pojďme ještě jednou třeba novým divákům na tomhle streamu ukázat tady, jak se vlastně posouvá to zapínání. Můžete ukázat na mě? Jasně. Něčo? Takže chytnu ty cucurky, zatáhnu za kuličku, sundám náramek, nandám náramek, chytnu a stáhnu. Super, krása. Vlastně, když ještě naše zákaznice vydrží, tak tenhle stand, ten klasický, bude ve stejném provedení. Super. Jak nejlépe kombinovat tedy Pandoru Shine? Drží se striktně zákaznice třeba toho, že koupí náhrdelník se srdíčkem k tomu ten přívěsek, k tomu náušnice a mají celou kolekci, nebo se dají i ty motivy snadno kombinovat? Zatím to tak bylo, že kupovala, v sobotu tady kupovala paní přesně tenhle medailonek a k tomu ten náhrdelník, ale myslím si, že i v kombinaci s klasickým zlatem to nevypadá vůbec špatně, protože přišla slečna a měla sebou svůj náhrdelník, řetízek a na něj zkoušela tu včelku, jestli se to nebude tlouct, protože ta barva 18x zlata je trošku jiná. No a vůbec se to netlouče, takže bych se toho nebála. Super. Mně se líbí to, že jak jsi říkala, ty náhrdelníky jsou vlastně strašně flexibilní, nejenom dílce, ale to, že je tady nespočet přívěsků, který si můžete měnit a vlastně máte třeba jeden řetízek, koupíte si tři přívěsky a můžete je střídat a vlastně máte tři různý náhrdelníky, i s tou velikostí se dá pracovat, takže krása. Super, no a jak vnímáš ty, Pandoru Shine, po čtyřech dnech, co vlastně se zákaznicemi den za dnem střetáváš tváří v tvář, jak reagují, nebo ostatně, jak se chytla kolekce Shine? No, občas je tady to striktní, ale já stříbro, nevím, zlato mi nesluší. Jasně, pak se podívají, zkusí si první náramek a je to tam. Jo, já už jsem taky zjistila, kolik věcí budu potřebovat, takže budu mít snad narozeniny, tak třeba něco dostanu, ale já si myslím, že ty ohlasy jsou pozitivní, že to je zase úplně něco jinýho. Hlavně ty motivy v těch včelek, ty si myslím, že to Pandora zabodovala, protože z těch jsou všichni unešené. A je to novinka, já tuším, že včelu jsem ještě předtím neviděla. Ne, já taky ne. Úžasný. Určitě. Takže když si to zrekapitulujeme, na trhu je tady kolekce Shine. Já věřím, že si ji zamilujete stejně jako my, protože se jí nedá odolat. Je to tedy stříbrná kolekce, potažená 18-karátovým zlatem. Přesně tak. Nemusíte se bát, vydrží to cokoliv. Jsou to fakt šperky, které můžete nosit každý den a dělat s nima parádu. Je inspirovaná přírodou a nejčastější motivy tady včela, viděli jsme medový plástve, taky medailonek se západem slunce nebo obecně slunce je taky velký přírodní úkaz, hlavně vlastně ten hlavní. Takže i slunce se tam často odráží, srdce, ale vždycky s tím motivem včely. A zkrátka jednoduše příroda u nás na krku, v uších, protože náušnice jsme ještě nezmínili, dokonce i náušnice jsou včelí, tady můžete vidět. Takže všechno zkrátka inspirováno přírodou, pořádně se prohlídněte, jsou krásný. Co mě teda baví, že ty náušnice nejsou stejný, respektive dají se taky kombinovat. No a hlavně, když má někdo více děrek, tak jsou hezký dát za sebou ty menší, tyhle dvě. A jo. Já mám totiž jednu včelku, tady mám zase jiný motiv, takže i náušnice se dají kombinovat, prstínky se dají kombinovat různě a těch motivů je hned několik a všichni k sobě pasujou. Takže věříme, že si každá z vás najde to svoje. Renče, poslední otázka ode mě, co tebe nejvíc baví, co jsi si zamilovala z kolekce Pandora Shine? Tak. Já mám jasno, pro mě je to prostě zlatý čoukr na krk, ještě ke všemu s tím utahovátkem, že si to každá z vás nasadí tak, aby to prostě bylo super. Tak co ty? Nad ním taky uvažuji. Určitě ten náramek, jak se hodí k čoukru a tyhle dva prstínky. Ukaž, jaký jsou tvoje zamilované. Srdíčko a srdíčko do kombinace. Krásné, já jsem se teda trošku opičila s tím srdíčkem, jestli to nevadí. A takhle, no já jsem si to rozdělila teda zvlášť. Jako vypadá to fakt hezky. Paráda. A hlavně se dají kombinovat i s těma stříbrnýma, tyhle malý srdíčka. Já to zkoušela tady k tomuhle. A taky to vypadalo hezky. Taky to vypadá úžasně. Tak to je důkaz, že skutečně i se stříbrnými šperky se kolekce Shine dá kombinovat. No tak Renču, já ti děkuju moc, teď už jsem zase moudřejší. Vy už taky víte, co všechno vás v rámci kolekce Pandora Shine čeká. Z čeho můžete vybírat, jaký jsou vychytávky a víte to, že třeba za nákup dvou šperků a více dostanete ještě Pandora Shine psaníčko. Tak já věřím, že vás tahle kolekce nadchla aspoň z poloviny tak jako mě. Ostatně, když se na mě podíváte,
Já asi už nic říkat nemusím, prostě je to skvělý. Jsem z ní nadšená. Děkuji ti moc, Renčo, měj se hezky. Děkuji, taky se měj pěkně. S váma se loučíme z prodejny Na Příkopech, no a věříme, že si každá z vás najde v kolekci Shine to svoje. Mějte se hezky.